tamhle je stan s opuštěnými zvířátky. Je tak maličkej. Jak moc vyroste? To záleží, jak moc ho miluješ. Myslím, že se mu něco stalo. Myslíš? Vždyť je velký, jak přerostlej roh. K letošním Vánocům. Pojďte za mnou. Vám jeden film. Clifforde. Nadělí vše. Jo. Koledy. Hostiny. Žere jak nějaký zvíře. Vždyť je to zvíře. Mluvila jsem o něm. Po. Kouzlo Vánoc. Pan Gridwill je snad hotovej čaroděj. Ale vždyť vyrostl jen díky tvé lásce. Skoč! A nezapomeňte si ozdobit stromek. A je. Doufám, že se mu nechce i na velkou. Velký červený pes Clifford. V kinech hned po Vánocích.